Pro rybáře je lov především relax, zvláště v létě jsou však rybníky, přehrady a přístupné břehy řek doslova obsypány lidmi. A tak musí se svým rybářským vybavením, kterého není málo, zajet dál do těžko dostupných terénů. Jak si neskazit den autem zapadlým v bahně nebo přenášením báglu s výstrojí po nepřístupných cestách v ruce? Pan Radek Diviš, šéfredaktor časopisu Rybář, nám ukázal, jak pomůže čtyřkolka. Čtyřkolka pro rybáře je dobrá především proto, aby se rybář dostal téměř nedostupným nebo neprostupným terénem tam, kam má namířeno, to znamená na ryby. Současné trendy rybaření mají mnoho doplňků a veškeré ty doplňky je potřeba mít u vody. Oproti tomu, co nosili k vodě naši dědové, je ta situace úplně odlišná a dnes si rybář nosí k vodě mnoho pomůcek, mnoho věcí, které se rybaření týkají, a tudíž čtyřkolka, například taková, kterou dnes testujeme, je pro tento účel absolutně ideální, protože do korby naložíme mnoho věcí a můžeme mít u vody i spoustu věcí, které bychom normálně klasicky neunesli. K vodě se vozí pruty, navijáky, to je samozřejmé, no a potom, jak už jsem říkal, doplňky, jsou to různé stoličky, může to být i klasická sestava pro bivakování, to znamená stan, spacák, sedačka a samozřejmě lehátko. No a pokud preferujeme nějaké aktivnější rybolovné techniky, tak si můžeme přivést k vodě několik přívlačových prutů, tašky s přívlačovými nástrahami, samozřejmě gumovky, prsačky, podběrák a různé další doplňky. K vodě si samozřejmě pomocí čtyřkolky můžeme dopravit i nafukovací člun nebo klasickou loď. A tento prostředek je samozřejmě naprosto ideální pro to, abychom ji spustili v různých špatných terénech. Tu loď nebo člun můžeme za čtyřkolkou i převážet na nějakou kratší vzdálenost, takže myslím, že pro tyto účely je čtyřkolka také velmi vhodným dopravním prostředkem pro rybáře. Čtyřkolka je také velmi dobrým pracovním prostředkem pro chataře a chalupáře a samozřejmě pokud jsou rybáři, tak mohou využít jejich služeb i při rybaření. Pokud s tou čtyřkolkou nejezdíme dlouhé vzdálenosti a počasí nám přeje, tak samozřejmě můžeme použít ty menší modely, které nejsou zastřešené. No a pokud chceme mít absolutní jistotu v tom, že nás počasí nepřekvapí, a nebo když nás překvapí, tak že budeme v klidu a v suchu, tak pro tento účel se hodí model zastřešený, který má navíc i rozsáhlou korbičku, na které se dá přepravit opravdu mnoho rybářských propriet. Tento model čtyřkolky má výklopné přední okno, které můžeme použít ve chvílích, kdy potřebujeme více větrat, nebo pokud chceme ve čtyřkolce odpočívat a chceme mít čerstvý vzduch. Já teď předvedu, jak se to dělá. Toto je krajní poloha, ve které samozřejmě jde do čtyřkolky mnoho vzduchu, ale není to na jízdu. Je to pouze na to, abychom si vyvětrali a udělali příjemně. A pak je tu šance okno zaaretovat. Máme zde průduch, vzduch nám proudí při jízdě a takto se můžeme pohybovat. Pokud se podíváme do kokpitu, zjistíme, že se v podstatě jedná o auto. Ta výbava je samozřejmě na čtyřkolku velmi bohatá. U auta bychom vyžadovali asi té výbavy víc, nicméně je tu několik věcí, které nám to řízení zpříjemňují. Samozřejmě dobrý pevný volant s velmi dobrým uchopem. Dále je tady samozřejmě ruční brzda s dobrým madlem, která je velmi důležitá, protože jakmile čtyřkolku zastavíme, je potřeba ji vždycky zabrzdit. Je tady i elektronická signalizace, pokud nemáme zabrzděno. Co se týká interiéru, máme zde mnoho možností nasvícení a máme zde samozřejmě důležité věci, které jsou pro terén. Je tady přepínač ve formě tlačítka, kdy je možné nastavit pohon zadních kol, pohon všech kol a v krajní poloze máme pohon 4x4 s uzávěrkou. Řazení je zde automatické, P je samozřejmě parkovací brzda, R je zpátečka, N neutrál, H je rychlý pohon, L je pohon pomalý, který se využívá k jízdě do kopce anebo k jízdě z kopce nebo tahání různých věcí za čtyřkolkou. Co se počasí týká, je tady samozřejmě i topení, které funguje skvěle, a tak nemusíte mít strach, že byste při jízdě na ryby mrzli anebo obráceně, až se budete vracet spokojeně a šťastně z rybářské výpravy. Máme zde spoustu odkládacích prostorů.
Tento model má klasické osvětlení pro provoz na silnici a samozřejmě osvětlení pracovní a navíc ještě maják. Čtyřkolka je vybavená navijákem s dálkovým ovládáním, které můžeme použít v případě, že bychom v terénu někde zapadli nebo například pro vytažení lodě. Pod úložním prostorem se nachází motor, který má objem 1000 kubických centimetrů a výkon 60 kW. Čtyřkolky CF Moto mají 3letou záruku a doživotní záruku na rám a do České republiky dováží firma Journeyman. Nyní jsme se přesunuli na menší model čtyřkolky, ta se jmenuje Gladiator CF Moto 520. Tato ve verzi S neboli Short, ve verzi krátké a vyrábí se samozřejmě i ve verzi L neboli Long ve verzi dlouhé. Ta má oproti té kapotované samozřejmě menší úložné prostory, ale přesto je tu zajímavý úložní prostor v přední části a potom i v zadní části, kde se dají umístit různé boxy. Jinak pro rybářské účely se sem dá krásně nandat jedna rybářská výbava na přívlač plus pár nějakých dalších doplňků. Pak stačí jenom zafixovat ta jednotlivá zavazadla pomocí gumicuků a můžeme vyrazit k vodě. Tento model se ovládá pomocí řídítek. Tady jsou vidět všechny důležité ovládací prvky. Jako přepínání mezi jednotlivými jízdními režimy. Je tady samozřejmě uzávěrka diferenciálu. Čtyřkolka je dodávaná standardně, včetně tažného zařízení. Ve standardní výbavě nechybí naviják, který můžeme použít v případě, že někde v terénu zapadneme, nebo pomocí něho můžeme cosi v terénu vytáhnout, přetáhnout. Vytahuje se manuálně a posléze pomocí ovládacího prvku se přitahujeme.